otrokovických základních škol nastoupilo téměř 150 prvňáčků. Studenti gymnázia Otrokovice se dočkali netradičního zahájení školního roku. A přinášíme vám podrobnosti o stavbě otrokovického obchvatu. Dobrý den, přinášíme vám aktuální zprávy z Otrokovic. V pondělí 4. září začal další školní rok. Dětem definitivně skončily prázdniny a tak opět usedli do školních lavic. Pro téměř 150 z nich to bylo úplně poprvé. A my jsme se s kamerou za čerstvými prvňáčky vydali do 3 otrokovických základních škol. První školní den v nové roli nezažili pouze prvňáčci, ale v základní škole Mánesova si premiérové zahájení školního roku odbyla i nová ředitelka školy, Marcela Javoříková, která převzala ředitelské žezlo od odcházejícího Vratislava Podzimka. První školní den letos byl nový i pro mě, takže jsme s těmi prvňáčky, které jsme u nás vítali, byli nervózní všichni stejně. Jich bylo teda 55, máme je ve 2 třídách. Přivítali jsme je společně ze sedmáky, tak jako tradičně, protože to bude jejich taková jakási patronátní třída po celé 3 roky, kdy sedmáci budou na 2. stupni. Rozhodně zachováme tradici, kterou jsme zahájili loňským školním rokem, a to bylo rozsvěcování vánočního stromu, na to se moc těšíme. Letos to bude ve středu 6. prosince, no a samozřejmě v projektech jedeme jako spousta ostatních škol, takže my máme projekt Máša, který je zaměřený na další vzdělávání pedagogů, ten bude 2letý, potom pokračujeme v projektech pana učitele Broži, těch přírodovědných, těch je spousta, aktivit je tam hodně, takže veřejnost budeme průběžně zvát prostřednictvím otrokovických novin webových stránek Facebooku. No a potom samozřejmě i ty naše jazyky, takže teď aktuálně chystáme Evropský den jazyků. Na trávníkách se na úvod prvního školního dne sešli všichni ve společenské místnosti. První školní den probíhal zase v duchu spolupráce mezi 1. a 9. ročníky, to už máme nastaveno taky dlouhodobě, takže 44 našich prvňáčků, kteří nastoupí do 2 prvních tříd, přivítali celkem z úsměvy naši nejstarší, a to deváťáci, a pomohli jim vlastně pomáhají při těch prvních školních dnech, tak aby se tady cítili bezpečně a bylo jim tady ve škole dobře. No, letos klasicky pokračujeme v našich pilotních jaksi projektech, a to je matematika Hejného, která už se letos dostala vlastně do 5. ročníku. O prázdninách paní učitelky absolvovali už i školy Hejného pro 2. stupeň. Samozřejmě další naší dlouhodobou prioritou je ekologie, takže tam se nám povedlo ve spolupráci s technickými službami vypěknit prostor mezi pavilony A a B. Vznikl tam takový moc pěkný bylinkový záhon a já se dostanu oslím můstkem vlastně k další takové prioritě, a to je to, že jsme si letos řekli, že trošku budeme podporovat zdravý životní styl a povedeme děti zejména ke zdravému stravování, a k tomu se nám ty bylinky taky hodí. No a myslím si, že rodiče už na prvních třídních zkuskách 11. září uslyší také takové ty základní informace k projektu Zdravá školní jídelna, který už od loňska jsme odstartovali, a jde nám o to, aby jsme společně ruku v ruce pedagogové, rodiče i děti se naučili zdravě stravovat. Do projektu zdravého stravování se zapojila i základní škola TG Masaryka a pro své školáky má TGMK připravenu další řadu zajímavých akcí. A proto byla prázdninová příprava na zahájení školního roku velmi náročná. Začátek školního roku byl hektický, ale určitě všichni se do školy těšili, takže jsme začali a myslím si, že to bude velmi dobře všechno fungovat. Přijali jsme celkem 43 dětí do prvních tříd, to znamená, máme 2 první třídy. Myslím si, že počet žáků v prvních třídách je optimální tak, aby paní učitelka se mohla každému žáčkovi věnovat. Samozřejmě, že ta škola není jenom o prvňáčcích, je to i o starších dětech, a celkově na naší škole v současné době je 450 žáků. Myslím si, že jsme pro ně připravili náplně dobrou pro tento školní rok. Z projektů, které v současné době realizujeme, bych ráda zmínila evropský projekt, což jsou pro nás takový pracovní název Šablony, kde budeme se věnovat především žákům, kteří jsou ohroženi školním neúspěchem,
a potom se budeme věnovat žákům nadaným. To znamená, že budeme mít klub zábavné logiky, budeme mít čtenářský klub, bude probíhat nějaké doučování. Samozřejmě není to jenom o tady těchto dětech, je to i o všech ostatních, takže funguje školní parlament, samozřejmě dál funguje naše spolupráce s Přírodovědeckou fakultou Univerzity Palackého jako fakultní školou, funguje náš projekt Férová škola, funguje projekt Zdravá škola, takže myslím si, že ta náplň té činnosti je bohatá a doufám, že se nám bude ve škole líbit. Začátek školního roku se v Otrokovicích týkal nejen základních škol, ale také gymnázia a střední průmyslovky. A pro některé to byl začátek zcela netradiční. O co přesně šlo, se dozvíte v následující reportáži. Už podruhé si mohli studenti gymnázia při zahájení školního roku připomenout prázdniny, a to formou grilovací party. Tu pro ně připravuje škola ve spolupráci s partnerem. My máme jakoby partnera, který nás jakýmsi způsobem sponzoruje, Kaufland. Kaufland si vybírá vždycky jednu školu v regionu toho svého supermarketu v Otrokovicích. Si Otrokovický Kaufland vybral nás, my jsme rádi, protože samozřejmě chystá jednou za měsíc každé třídě svačinu nebo snídani, kde má vždycky výklad o zdravé výživě a samozřejmě jakýmsi způsobem vede ty žáky k té zdravé výživě. No a jakýsi bonus je, že jednou za rok nachystá pro žáky grilování, kdy opravdu ředitel Kauflandu, který sedí zrovna nebo je stojí v té budce, se svými zaměstnanci nagriluje maso, nachystá zeleninu a ovoce a žáci, tedy každý žák školy, dostane možnost tedy ochutnat tady to grilované. My jsme to původně chtěli na konci roku, vyšlo to na začátek, my jsme rádi, protože si myslím, že jako netradiční začátek školního roku to je rozhodně pozitivní, žáci po prázdninách jsou vždycky mírně nervózní a s plným žaludkem to budou lépe snášet ten začátek. Novinky téměř žádné velké nebudou, byť je tam jedna velká, na kterou už bych teď pomalu i diváky pozval. 11.11. bude naše divadlo Variace slavit 60 let založení a sbor 50 let a chceme ten den otevřít školu pro veřejnost. Chceme uspořádat jakési gala představení, jak divadla, tak sboru, tak hudebního souboru. Takže samozřejmě to je taková velká akce, kdy chceme opravdu jakoby otevřít tu školu veřejnosti a zároveň připomenout si, myslím, významné výročí, protože si nemyslím, že je moc škol v republice, které se může uchlubit takovouto tradicí. Jinak samozřejmě zůstává v platnosti to, že máme projekt Erasmus, kdy žáci výjíždějí do zahraničí, notabene teď v říjnu přijedou naopak všechny ty zahraniční školy sem a budeme hostit spoustu studentů a pedagogů. Budeme mít zase projekt Edison, kde opět přijedou cizinci vyučovat do naší školy. No a samozřejmě všechny další aktivity, nesmím zapomenout jednu, a to je, že teď vyvážíme žáky do Norska, do Švédska, jim ukázat severské země, takže samozřejmě máme i aktivity tohoto charakteru. No a ta hlavní je samozřejmě výuka, to asi neobejdeme samozřejmě. No a tam se samozřejmě snažíme i nadále udržet kvalitu, která odpovídá tomu gymnáziu, včetně té úplné všeobecnosti, kterou se pyšníme jako jediní v rámci Zlínského kraje, kteří si zachovali tu všeobecnost historického gymnázia. Střední průmyslová škola Otrokovice opět otevírala řadu studentských i učňovských oborů. A jak potvrdil ředitel školy, zájem o průmyslovku se stále zvyšuje. V této chvíli máme řádově kolem 150 nových žáků, což je více, než bylo v minulých letech. A co kvitujeme s velkým povděkem, je to, že přibývá žáků v učebních oborech, které jsou velmi zajímavé. Je vidět, že opravdu ta kampaň, která je cílená na rozvoj řemesel, má svoje opodstatnění. Nám se daří opravdu naplňovat obory, které jsou zaměřené i do strojírenského, i do stavebního směru. Pokud bych měl být konkrétní, můžeme se bavit o instalatérech, můžeme se bavit o elektrikářích, ale stejně tak naše stálice, ať už jsou to automechanici nebo autoelektrikáři, jedou samozřejmě dál. Kromě toho funguje i nadále spolupráce s těmi většími firmami, s nadregionálními firmami, takže určitě máme gumaře, plastikáře a celkem solidně se nám zaplnili i obor kuchař, číšník.
Co se týká maturitních oborů, tam je stav setrvalý. Aplikovaná chemie je v podstatě jediná škola, která vyučuje tady tenhle ten obor v rámci Zlínského kraje. Tím pádem ten zájem je stálý. Dalo by se říct, není vyšší ani nižší než v jiných letech. Zkrátka dobře setrvalý stav. Co se týká druhého oboru maturitního, který máme, to jsou dopravní prostředky a systémy. Tam jsme opět nabrali zhruba polovinu třídy, která vhodně doplňuje právě náš obor aplikovaná chemie. V letošním školním roce budeme pokračovat ve všech aktivitách, které máme, ať už se to týká projektů se zahraniční účastí, anebo projektů, které máme v rámci operačního programu Věda, výzkum, vzdělávání. Samozřejmě nejdůležitější pro nás je výuka jako taková. Máme novinku, ve spoustě odborných předmětů naši učitelé přes prázdniny nezahálili a připravili takzvané pracovní sešity, které by žákům měly usnadnit vlastně studium právě tady těchto odborných předmětů. I ve smyslu toho, že vlastně budou plnit různé věci, budou to vlastně de facto jejich učebnice i cvičebnice. Je to vlastně taková novinka, kterou jsme se inspirovali ať už v jiných zemích, anebo v jiných školách v rámci celé České republiky a myslím si, že bude velmi úspěšná. Jak jsme vás už informovali, otrokovický obchvat, respektive jeho z poloviny dostavěná část, by měl být od nového roku osvobozen od poplatků pro osobní automobily. Jaký je stav nejen stávající, ale co se chystá do budoucna? Jsme se zeptali vedení města Otrokovice. V této chvíli jsme v situaci, že máme příslib pana ministra Ťoka, že se zruší zpoplatnění nedokončeného obchvatu města Otrokovice, čili té jeho severovýchodní části. My se o to snažíme od roku 2011, takže je to dlouhodobé úsilí. My jsme nikdy nepolevili, se v podstatě začali jsme deklaraci, která žádala o zrušení zpoplatnění s tím, že nám ji podepsali většina okolních obcí, včetně města Zlína a Zlínského kraje. Bohužel jsme dostali odpověď negativní a to se opakovalo vlastně celých dalších 6-7 roků. My jsme si potom uvědomili, že asi touto cestou toho neustálého jakoby bombardování argumentačním asi nevystačíme, takže jsme se posunuli trošku do jiné roviny. Oslovili jsme poslance Zlínského kraje s tím, že jsme očekávali, že nám pomůžou a dá se říci, že tento poslední krok, který jsme udělali, rozhodl o tom, že naší dlouhodobé žádosti bylo vyhověno. Tady bych jmenoval zvláště Antonína Seďu, Petra Kořenka a Radka Vondráčka. To byli tři poslanci, kteří nejvíce nám pomohli, takže ve výsledku jsme v situaci, že pokud se udělá ten poslední krok, to znamená to meziresortní posouzení toho problému, a nyní máme informaci, že to takto bude podpořeno, tak očekáváme, že od 1. ledna bude zrušeno zpoplatnění té severovýchodní části obchvatu. Tady bych chtěl říct ještě, že dan jeden takový argument, který si myslím, že nejvíce nám pomohl, byl takový, že vlastně chce se po nás po městě, abychom snížili jakoby emisní produkty. Tady se jedná hlavně o poletavý prach, kdy 90% tohoto poletavého prachu vlastně jsou spaliny z automobilů a tím, že se umožní i těm, kteří nemají dálniční známky, využívat tohoto obchvatu, tak nám vlastně nebudou projíždět středem města a my očekáváme zhruba průjezd o 2 až 3 tisíce automobilů méně středem Otrokovic. Já jsem rád, že nás ministr dopravy pan inženýr Ťok potěšil milou zprávou na té tiskové konferenci, která tu proběhla 28.8., že severovýchodní část obchvatu Otrokovic bude bez poplatku. Jednoznačně se uleví tomu centru města, takže jenom zopakuju, poděkuju všem, kteří se na tom podíleli, ať už větší či menší mírou, není to zásluha jenom jednoho člověka, ale prostě musí se spojit do jednoho týmu, jak se říká, táhnout za jeden pro vás. Další, co jsme tady, když tady byl pan ministr, diskutoval se vlastně o tom dokončení, to znamená o té jeho východní části obchvatu, kde už je to na velmi dobré cestě, řekněme, že se
Je to mé přání, ale i nějaké takové ty zprávy, že příští rok už na jaro by se mělo opravdu kopnout a začít dokončovat ta jihovýchodní část, která bude mít stejný vliv, jak už tato severovýchodní část, protože ty auta, co přijdou na Pajdel, tak vlastně objedou Otrokovice a buď pokračují po dálnici, nebo můžou vypadat na Tlumačov, na Hulín, tam sjezdy jsou, takže bude to obrovská úleva, zejména Kvítkovské křižovatce a i centru města, takže už aby to bylo. A panu ministru ještě jednou děkuji i za občany Otrokovic, zejména za Kvítkovice, které to samozřejmě si myslím v té největší míře poznají. My jsme, jak jsme v roce 2014 nastoupili nové vedení, tak jsme v těchto snahách pokračovali aktivněji a více. Já sám jsem osobně za ministrem jezdil několikrát, poslední má návštěva u něj byla na konci května, kde pan ministr jako řekl, že si mě bude velmi pamatovat, protože jsem urputný, což já potvrzuji, jako šel jsem za svým cílem, který byl pro nás, pro všechny občany. Takže nebylo to jednoduché, navíc pan ministr se opravdu rozhodl až v letošním roce, protože těch žádostí samozřejmě více, jako já tomu rozumím. Otázka je, jestli to má být ty výjimky plošně nebo ne. Možná je to i na tom posouzení, protože aby bylo všechno potom zadarmo, to taky nejde, jako že otěň za něj zadarmo. Takže byla to opravdu jednání i dlouhá, tvrdá, byly předloženy argumenty, byly průzkumy, jak projezdnosti křižovatkou v Kvítkovicích, to potom, jaké jsou tady možnosti, jak projet ty trasy do Zlína. A byl jsem rád, že minister prostě tady ty argumenty zavnímal, přijal je a potěšil nás tou milou zprávou. Takže a teď je potřeba bojovat za další problémy v Otrokovicích. To je pro tuto chvíli vše. Přeji vám pěkné babí léto, dětem co nejvíce jedniček a těším se na příště. Na viděnou.